Lidi, to už není možné. To dělali Vesina. Já to dělali. Pamatujete manéži, Vesina. Dick musí to být. Dick. Přidej ještě nám toho, ať jsou trojka. Dick ale fakt doprosit, hele. Dej tam toho zezadu na Bertíka. Na to mě Dicka tomuhle. Dej, Bertí, já svobodu. Čekaj, musí se odpočínat trošičky, jestli udělám. Tak už mi držet.